pondělí 4. prosince se konal slavnostní koncert dechového orchestru Základní umělecké školy Františka Kmocha Kolín. Od 18 hodin se Městským divadlem Kolín linuly tóny první skladby koncertu úvodní hudby z filmu Star Trek. Koncert připomínal 55 let působení tohoto dechového orchestru a 85 let od založení samotné umělecké školy. Orchestr si vzali pod taktovku hned dva dirigenti. Byli to Lukáš Bořek a Jiří Vojtě. Tak skladby jsme vybrali tak, aby jsme potěšili co nejširší spektrum diváků, že v první polovině zazněly skladby spíše moderní, filmové a tak podobně. V té druhé polovině si zase na své přišli milovníci té tradičnější dechovky, to znamená nějaké polky. Koncert uváděli žáci literárně dramatického oboru Základní umělecké školy, kteří tematicky doplňovali skladby krátkými scénkami. Ondřej Hruška, Televize Kolín. Stop, stop, stop! V režii to se nedá poslouchat, naučte se ty zvířata dělat pořádně. Tohle to je nějaká savana, to je nějaká zoologická vrací, ne? My vám teď zatím natočíme soundtrack a vy to trénovat.